startovní číslo 9. Vítáme posádku Rentor Motorsportu, Marka Vlčka, Tomáše Plakého a její vůz Škoda Fabia Rally 2 Evo. Kdy na Rally Morava neodjeli ani jednu kompletní RZ-tu, takže Marku a Tomáši, ať je to letos tady v okolí Olomouce lepší. Přejeme hodně štěstí. Stejně tak můžeme hovořit o progresu v podání další posádky, která přijíždí na cílovou rampu. 11 absolutně skončili Marek Vlček a Tomáš Plachý. Je to další Škoda Fabia Rally 2 Evo.